Zdravím všechny diváky serveru Game Section, já jsem Eddy.cz a po delší době je tu 11. díl Retro Section, ve které se podíváme na Pac-Mana, ano, na mistra Pac-Mana. Proč říkám mistra, to uvidíte za malý až delší okamžik podle toho, jak nám to půjde. Takže to nebudeme zdržovat a vrhneme se do krutého boje o kuličky, ve kterých budeme bojovat proti Inky, Pinky, Blinky a Clyde. Výborně, takže to jsou naši protivníci a my jdem na to. Pac-Man ready a jdem. Mňam, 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 mňam. Taky vás vždycky zajímalo, co se stane, když sníte všechny kuličky. Mně taky. Tak, ne, aha, já myslím, že jsem ty oči, to byla zrada, hele, spodek máme skoro vyjedený, třešeň, zmizel, půjde někdo na mě, no, vezmeme to, protože mi nám to jinak zbylo, a to mi nechcem. Pojď, jojojojojojojojoj, ne, snědla mě. Hnusná chobotnice. O, jde po mně, Blinky. A Pinky. Do prčic, já jsem. Blbej. Pojď, tam nechoď. Nejsem tady. Ne, nejsem tady. A co mě? Jak to, když jsem zatáčel? To není fér. Game over už? To ne, znova. To musíme udělat. Musíme zjistit, co se stane. Němi. Ne, Pinky, nech mě. Haha. Tak. A což je doprčit. To je spí. Haha. Teď jsem tě dostal, kámo. Takže tě doprčit. Právě ten nejhorší, že když ho sníte, tak on se objeví. Normálně, jo, teď což jí dole, to je příležitost, takže to dohrajem. Wow, tyjo, ve třetí minutě našeho videa, dohráno. Yes! A my pokračujeme dál. Jo, tam se nám akorát vpravo zvýšilo, že se tam přidala jahoda. Juuu. Ne, no proč nic, nejsmě, Clyde. Sakra. Ach jo. Jo, ale on se seknul doma, už ne. Už ne, už je to... Kde jak to já jsem zatáčel? Ne, já chci tuhle kuličku, tak, teď si vezmu tohle, teď to tady takhle sním. Výborně. Tak, výborně, zatím to vychází docela. Wow, takhle daleko jsem se nikdy v Pac-Manu nedostal, ale... Blinky. Už nejde. Tak a tohle musíme... Výborně. Oho. Oho, co to je? Co se stalo? Nic, aha, jenom animace, abychom se odpočinuli. A přidalo se nám tam, co to je, to je jabko? Asi jo. Do prčic, já jsem šel pěkně blbě. Teď. Ne, ježíš, to není game over, já už jsem myslel. Ne, smíte mě. Musím to rychle vyjíst, tyhle ty. Sakra, on je u tý. Ne. Ha. Super.
Výborně, ale ani jedno ovoce jsem ještě nesněl. Je, ne, rychle tě sníme. Tak. Ne. Haha. A opět jsem to dohrál, jo, high score 10 000. Máme na dosah ruky. Ty kráso, tak to jsem netušil, jak může být Pac-Man napínavý. Tady jde prostě o body. A teď hum. Oh, já mám high score. Já ho překonal, no tak to ty kráso. A jako... Oh yeah. No, ale tohle už jsem nepřekonal. Oh, ty vado. Dobře já, ale teď jak se dostanu nahoru? Právě mám blbý, teď je blbá strategie, ale přímo... Výborně. Super, zatím to jde. No, tak tohle už moc ne, jo, dobře jsem je odlákal. Haha. Ty vado. A teď to dorazíme. Takhle a takhle. Oh yes. Ho. Super. A za jabkem jsem přidal otazník. Úžasný. A co to jako má dělat otazník? Ne. Sakra, jsou mi v patách. Ne. Úžasný. Super. Parádička zatím. Až na Clyda, který žije. Tak tohle je game over. Jo, ale překonali jsme high score. Jo. Haha. Tak jo, tak tohle byl Mr. Pac-Man a za chvilku jsem zpátky. Takže já jsem tady zpátky a opět tu Pac-Man, ale tohle je Mrs. Pac-Man. Takže tohle je paní Pac-Manová a tohle už jde hra multiplayer, jo. Ale já budu hrát jeden. Jo, to vlastně musím tady. Jeden hraju. Ta už má krásně barevný tyko. Mňam. Paní Pac-Manová. Tak co, jak vám to půjde, paní Pac-Manová? A je rychlejší, ne? Nějaká naspeedovaná paní Pac-Manová. Co to je? Jo, a tady už chodí ovoce, no tak to je super. Ale nikdy nevidím... Ojojojoj, fuj, už mě... Už, no mě dohnali! Jak mě můžou dohnat? Není fér. To není fér, rychle. Super, jsme v horní části. A... Dobré, jo, tam je nahoře naše high score. Jo, já dávám high score zatím. A teď se musím dostat nějak nahoru. Dobré. A to byla moje poslední kulička. To není dobré. Oj, Pinky, ty šmejde. Game over, jo. Kousek nám zbýval, aby jsme zjistili, co se stane, když sníme všechny koule z Mrs. Pac-Man. Takže opět jeden hráč. Tak pojď. Sakra, co to je za strategie sníst nejdřív vršek? No, to je jedno. To bude určitě podobná strategie jako sníst nejdřív spodek. Oj, Blinky, když mejde. Pokud si teda tady jmenuješ Blinky, třeba to je Mrs. Blinková. Pinková, já nevím, ty. No, radši nebudem nad tím uvažovat. Jak se tyhle chobotnice jmenujou? Ne, oni mi uhli. Výborně, ale tam dole mi zůstaly koule. Ne. Ahoj.
Oj, jak to, že jsem tak pomalej najednou. Ty jo, to je nějaký Matrix, ne? Aby jako to snědla. Tak co se stane? Bude úplně to samý, no jasně. Prostě opičák. Opičák pana Pac-mana. Super. Ano, zase tam přibyla jahoda. Takže... fajné, no. Ale je to rychlejší, tyjo, než normální Pac-man. Wow, fuj. Teď mi ještě přišla SMS, jsem se lek. Poslední život. To asi není dobré. Ale paní Pac-manová to zvládne. Protože prostě to je žena činu. Ale otravujou mě tady ty chobotnice ošklivý. Aham, ano, a další kolo je hotovo, super. Výborně. Dobrá animace, zase, abychom se odpočili. Tak dobré, tak. Oni se setkali, změnila se nám barva, super, aspoň něco. Aspoň to není tak stereotypní, ale ty chobotnice jsou snad ještě rychlejší než předtím. To se nedalo. What the fuck. Tak nic, okej. No, tak to byla paní Pac-manová a pan Pac-man, kteří žerou děti svoje malý koule a velký koule taky jedí. Nevím, radši nebudu nic nějak. Já chci tomu radši vyjadřovat, co všechno jedí a... asi bych zakončil tento 11. Pac-manovský retro díl. Takže to je všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, dejte... co to je? Vid? Pinky! Teda blinky, vid? Pinky. Tady to mají hezký, tady jsou hezčí efekty na představování těch. Sakra, a já už myslel, že jsem dal tu obrazovku s tím game section a to všim. No dobře, okej, tak nic. pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám líbilo, sakra, já to na to úplně zamotávám, dejte komentář. Nezapomeňte nás odebírat, sdílet, kouknout na náš Facebook a hlavně na náš web, kde je plno novinek. Takže to je všechno a u dalšího videa se s vámi loučím zase. Ciao!